Takže zdravím z Altengreenu, neboli ze Staré. Celá vesnice je zde pod náma. Tamhle k ní vede ta polní cesta. A tamhle druhá. Výhled je tu impozantní. Celý pásmo Krušní hor v pozadí. Tamhle Klínovec. V pozadí Doupovské hory. No a tady Egerland a ohraničení Slavkovským lesem. Tamhle vjet až do Bavor. Kdy hora Dilejn tamhle. Podíváme se na to blíž. Zde vidíme jezero Medard. V popředí je plocha BMW. Hornické město Sokolov a Březová. Pískový vrch. Nové sedlo. A tamhle v pozadí je Doubí. Co se týče viditelnosti.